možná začnu tak trochu, jak my. Mojmír říkal, že nevadí, když vám něco ukážu a vysvětlím. Tak ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista a láska Boží a přítomnost Ducha Svatého s vámi se všemi. Všichni začínáme ve jménu Boha Otce, Syna a Ducha Svatého. My u nás děláme kříž i na těle, takový velký, vy děláte malé. A já jsem právě v tomto týdnu jedna osoba, za kterou jsme se modlili, řekla: Otče, a mi potom Pán Ježíš dal poznat, že byl se mnou právě v té těžké chvíli, které jsem prožil, v těch těžkých chvíli, které jsem prožívala ve svém životě. A tak jsem si to úplně právě spojil s tím křížem, že my tímto způsobem vlastně se spojujeme s tím životem Pána Ježíše, nebo přijímáme také to jeho spojení s naším životem. A přijímáme ho právě do všech těch chvíl, kdy on se s námi spojuje, abychom byli jedno. Tak, myslím, že teď může následovat píseň. Zahrajeme písni 101, píseň číslo 101. Jesus,
ducha kajícnosti, abychom se v této postní době očistili pokání a připravili se oslavit Velikonoce s čistým srdcem a vnitřní pravdivostí. Skrze tvého Syna, Ježíše Krista, našeho Pána, neboť On s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Amen. Čtení z knihy proroka Ezechiela. Kdyby se svévolník odvrátil ode všech svých hříchů, již se dopouštěl, a dbal by na všechna má nařízení a jednal podle práva a spravedlnosti, jistě bude žít, nezemře. Žádná jeho nevěrnost, již se dopustil, mu nebude připomínána. Bude žít pro svou spravedlnost, podle níž jednal. Což si libují ve smrti svévolníka, je výrok panovníka Hospodina. Zdali pak nechci, aby se odvrátil od svých cest a byl živ? Když se spravedlivý odvrátí od své spravedlnosti a bude se dopouštět bezpráví podle všech pohavností, když se dopouští svévolník, měl by žít? Žádné jeho spravedlivé činy, které konal, nebudou připomínány. Zemře za to, že se zpronevěřil za svůj hřích, kterým se prohřešil. Vy však říkáte, cesta panovníkova není správná. Nuže slyšte, dome izraelský, má cesta, že není správná? Nejsou to vaše cesty, jež nejsou správné? Když se spravedlivý odvrátí od své spravedlnosti a dopouští se bezpráví, umře za to, zemře pro své bezpráví, jehož se dopouštěl. Když se však svévolník odvrátí od své zvůle, již se dopouštěl, a jedná podle práva a spravedlnosti, zachová svou duši při životě. Prohlédl totiž a odvrátil se ode všech svých nevěrností, již se dopouštěl, jistě bude žít, nezemře. Avšak dům izraelský říká, cesta panovníkova není správná. Mé cesty, že nejsou správné, dome izraelský, nejsou to vaše cesty, jež nejsou správné. Proto budu soudit každého z vás, dome izraelský, podle jeho cest, je výrok panovníka Hospodina. Obraťte se a odvraťte se ode všech svých nevěrností, a vaše nepravost vám nebude k pádu. Odhoďte od sebe všechny nevěrnosti, již jste se dopouštěli, a obnovte své srdce a svého ducha. Proč byste měli zemřít, dome izraelský? Vždyť já si nelibuji ve smrti toho, kdo umírá, je výrok panovníka Hospodina. Obraťte se tedy a budete žít. Budeme zpívat další píseň, číslo 92, píseň 92. Thank you.
Evangelia podle Lukáše. Ježíš vešel do Jericha a procházel jim. Tam byl muž jménem Zacheus, vrchní celník a veliký boháč. Toužil uvidět Ježíše, aby poznal, kdo to je. Ale poněvadž byl malé postavy, nemohl ho pro zástup spatřit. Běžel proto napřed a vylezl na mouši, aby ho uviděl, neboť tudy měl jít. Když Ježíš přišel k tomu místu, pohlédl vzhůru a řekl: Zaché, pojď rychle dolů, neboť dnes musím zůstat ve tvém domě. On rychle slezl a s radostí jej přijal. Všichni, kdo to viděli, reptali: On je hostem u hříšného člověka. Zacheus se zastavil a řekl: Pán, polovinu svého jmění, pane, dávám chudým, a jestliže jsem někoho pošidil, nahradím mu to čtyřnásobně. Ježíš mu řekl: Dnes přišlo spasení do tohoto domu. Vždyť je to také syn Abraháma. Neboť syn člověka přišel, aby hledal a spasil, co zahynulo. Musím se přiznat, že mám velkou trému a že jsem takový trémista. Já vím, že ne. Přesto to neumím změnit a může to třeba pán dělat. A o tom bych vlastně chtěl i dnes tak nějak hovořit. Možná, že kdo jste sledovali křesťanské minuty z tohoto týdne, tak s něčím se budu opakovat, protože mě v pátek poprosili, jak by to asi zapomněli říct dřív, no tak honem, co do úterka nachystat, když je to povinnosti, tak jsem použil něco z toho, o čem budu hovořit dnes a tady. A chtěl bych právě, když prožíváme půstní dobu, tak hodně mluvíme o obrácení, o pokání, o změně života. A čemu to vlastně je? Myslím, že poznáme smysl toho, proč máme činit pokání a obrátit se, když se vrátíme na počátek Bible, na stvoření člověka, který byl stvořen v Božímu obrazu, na tu zkoušku, kterou podstoupili Adam a Eva. A po té zkoušce mi velmi právě ten Zacheus připomíná Adama, Zacheus, který vlezl na ten strom, Zacheus, který se někde skrýval, a Bůh ho volá. Člověk ztratil to nejpodstatnější, Boží přítomnost. Mohl žít s Bohem nejenom v tom stvořeném světě, ale měl tu Boží přítomnost také zakoušet i v Božím království. A člověk svým hříchem to ztratil. Já si často říkám, když mě potkávají různé takové, jak to nazvat, jestli vášně nebo touhy, že? A teď vnímám, jak to jde úplně mimo Pána Boha. Třeba v té postní době já mám největší chuť na nějaké sladkosti nebo na něco z pečeného jídla. A prostě je to nejhorší to ovládnout. A přiznám se, že jsem slabý člověk. A říkám si, to všechno Adam a Eva, že by
byli stvořeni bez toho. A když jsem nad tím tak přemýšlel, tak jsem si uvědomil, že Bůh všechny ty touhy dal do člověka, jenomže když my jsme se od něho obrátili, no tak ten směr prostě se, spíš možná to můžu, tady máme kříž, tak ten směr se obrátí pryč, ne? A to je to, co my máme teď žít, že máme se zase obrátit tím správným směrem. Dovolte mi takovou humornou vsuvku. Mně se kdysi líbil velmi vtip, který mi někdo říkal o záhorácích. Se někdy říkají takové zajímavé vtipy a záhorák jede po dálnici a teď slyší zelenou vlnu. Řidiči, pozor, jedno auto po dálnici jede v protisměru. A ten záhorák říká, jo, kdyby jedno, ale všechny. A já si někdy připadám, že se to týká i nás, tato skutečnost. My si říkáme, ano, někdy musím jít proti proudu, musím to, že jdu proti proudu, tak to je znamení správné cesty. No, no, ale jestli jedu po dálnici v protisměru, tak jsem to já, kdo se musí obrátit a ne ti všichni kolem mě. V tom my máme někdy ten problém. My bychom chtěli, aby u nás v rodině to bylo lepší. Chtěli bychom, aby to bylo lepší tady u nás, u vás ve společenství, že? Nebo u nás ve společenství. Nebo třeba i mezi námi, že? A ten můj partner, ne, by se měl proměnit. Nebo ty moje děti, oni by měli změnit své jednání. Nebo ti, ten sbor jiný by měl změnit ty svoje postoje, ne my. A přitom to je opačné. To je ten náš protisměr na té dálnici, v kterém jedeme a říkáme si ti všichni, ale já ne. Dnešní doba nás vede k tomu, abychom tuto proměnu uskutečnili. Já jsem vybral evangelium o Zachéovi právě proto, že tam vidíme zcela evidentně a krásnou proměnu, jak je to něco úžasného, když se někdo setká s Kristem a v jeho životě nastane proměna. Já myslím, že Zachéus v ten den vůbec nechtěl nic změnit. On chtěl prostě Ježíše jenom uvidět. On ho chtěl uvidět a neměl nějakou touhu, že by něco ve svém životě měnil. Ale když objevil poklad, tak najednou pro ten poklad dokázal obětovat všechno. A věříte, že Bůh může, a že Ježíš může dnes něco udělat ve vašich srdcích, že dnes můžete odejít třeba z tohoto místa jiní, anebo že třeba v noci vás tak osloví, že najednou ráno se probudíte a budete jiní? Já věřím, že jo. Tam jsme slyšeli, dnes přišla do tohoto domu spása. Dnes, teď, v této chvíli. Pro mě to slovo, kdykoliv ho čtu v evangeliu, tak v tom božím slově, tak je pro mě něčím úžasným. Připomíná mi to tu troufalost, kterou nás Ježíš naučil prosit v modlitbě Otče náš, kdy prosíme, nevím, jak vy máte přesně to znění, a my to říkáme chléb náš bezdejší, dej nám dnes, ale to vlastně máme stejně. A to dnes, my to bereme od rána do večera, možná večer, možná později, možná někdy v tom dni. Možná to dnes bude až zítra, ale pro Izraelité, tak jak Ježíš to myslel a učil, to je okamžitě, teď, v této chvíli. Když si, jak jsem četl komentář k tomu, tak jsem se tam dočetl, že ten čas, kterým to je vyjádřeno,
že znamená přítomný okamžik, teď, okamžitě, v této chvíli. A tak já věřím, že Pán může udělat velké věci a doufám, že ve mně udělá. A chtěl bych, přál bych si to. A moc bych si to přál. A také bych se s vámi chtěl podělit, jak i vnímám, že to třeba i v tom mém životě činil. Protože je to tak, jak si otvírá oči pro to, jak můžeme prožívat ten svůj život. A tak k tomu obrácení. My víme, že nebo k tomu pokání, že třeba známe příběh Davidův, který činil velké pokání za hřích, který vykonal, musel mu to odhalit Nátan, prorok Nátan, aby David se zamyslel nad sebou a zvolal, zřešil jsem proti Hospodinu. A víme, že činil pokání a i když ten trest na něj dolehl, tak dosáhl odpuštění. Bylo mu odpuštěno a stal se jedním z největších mužů v těch izraelských dějinách. A přesto, že spáchal činy, které byly opravdu ničemné, dokonce smrt Uriášova. Ve starém zákoně to slovo pokání se, nebo do nového zákona se potom překládá jako metanoia, změna myšlení. A v tom starém zákoně, to vlastně staré smlouvě, možná tak, jak vy to říkáte, tak tam to znamená také změna směru, že to jsou vlastně dva takové důležité významy. Změna směru a změna myšlení. A jestli jste poslouchali ty křesťanské minuty, tak mi Pán jednou dal poznat, co to vlastně znamená v praxi, když jsem hledal jeden příběh. Taky jsem byl tak velmi nervózní, když jsem si připravoval kázání pro to společenství, v kterém jsem sloužil. A prosil jsem Pána, myslím, že to bylo fakt na poslední chvíli, kdy jsem otevřel nějaký příběh od Bruna Ferrera a ten příběh mi najednou osvětlil celou tematiku, o které jsem chtěl tehdy hovořit. A bylo to právě pokání, změna myšlení, změna směru. A tak ten příběh. Maminka smažila palačinky svým dvěma dětem, svým synům. A když měla hotovou tu první palačinku, tak dala to dětem na stůl a kluci se začali o to bít. A maminka to chtěla hned využít, tak morálně, a říká, kdyby tady byl Pán Ježíš, tak by řekl, na, dám si palačinku. A teď ten starší se zamyslel, starší, chytřejší, že? Dobře, budeme hrát na Ježíše. Ty budeš Ježíš. Jasně, ty budeš Ježíš. No. Já ti dávám to lepší, ne? Ale já si páčím. Proto budeš Ježíš. To je naše uvažování. To je naše uvažování. Ty budeš, abych já. Ne? A teď pokání, obrácení. Změna myšlení a změna směru. Změna myšlení. A co kdybych já byl Ježíš? A změna směru na, tady máš palačinku. A najednou Ježíš je tady. A skutečně opravdu je. Ježíš je přítomen skrze tu službu, kterou konám učí druhé. To je to úžasné, co nám přináší obrácení. My se setkáváme sami s Bohem, s Ježíšem. A my ho přinášíme skrze naše obrácení do toho společenství. Najednou, představte si, tatínek se obrátí v rodině a
najednou tam je přítomný Bůh Ježíš. Maminka se obrátí a tatínek třeba ne, a je tam Ježíš přítomen v té rodině. Nebo se obrátí dítě a najednou je tam v té rodině přítomen Ježíš. A myslíte, že když potom budeme v té jedné rodině a ten jeden tam je obrácený a denně budu zakopávat u Ježíše, myslíte, že to se mnou nehne, když já nebudu ten, který s tím začal? A nebo naopak, když já to učiním a budu denně v tomto duchu přicházet do toho společenství, do té rodiny, myslíte, že s těmi druhými to nehne? Ne já, ale Ježíš tím pohne. Protože Zacheus se setkal s Ježíšem a to změnilo jeho život. Jestliže já dovolím někomu, aby se skrze můj život setkal s Ježíšem, tak to je můj program. Můj jako kněze. Když jsme tady začali, tak jsme se tak bavili o tom bílém obleku, který třeba my nosíváme, a když slavíme večeři páně, tak mám celé bílé oblečení, tak jsme vlastně hovořili o tom, že ten význam je to, že my to lidské oblekáme, že se oblekáme, skrýváme do Krista, do Ježíše, aby on prostě byl přítomen skrze tu činnost, kterou vykonáváme. Ale k tomu jsme povoláni všichni, abychom takovýmto způsobem nesli Boha do tohoto světa. Tak, dneska to bude úžasné. Tady odejde tolik lidí a představte si, kolik potkáte ještě po cestě v vašich rodinách a všude tam přijde Ježíš, protože vy chcete se s ním setkat a chcete prožít to, co Zacheus. Dnes přišla do tohoto domu spása. Jo? Nejenom Zacheovi, dnes jsi byl spasen, ale ke všem, k celému domu, k celé té rodině. A věřte mi, že to opravdu funguje. Já vám můžu říct svůj, to byl příběh, na kterém jsem pochopil, co to je to obrácení, změna myšlení a změna směru. A teď vám řeknu, jak to Pán uskutečnil v mém osobním životě. Byl jsem na dědině 21 let v Hati u Hlučína. A bylo to ještě tak v těch začátcích. Měl jsem tak jednoho spolupracovníka, který chodil do školy a jednou jsme šli spolu. A já jsem si tak všímal, že děcka mě moc nezdraví, mě to docela štvalo. Ale když jsem šel s ním, tak on to udělal tak, že ne, že pozdravil, ale odpověděl na pozdrav, který nebyl dán. Někdo nepozdravil, on dal odpověď, ale to bylo takové provokativní. Já jsem si říkal, ne, tak to přece dělat nebudu. Že budu jenom říkat tu druhou část toho pozdravu, jako provokaci, že ty jsi mě nepozdravil a já jsem lepší. A dlouho jsem si s tím nevěděl rady. Další věc byla, kdy jsem chodíval a třeba tam pod tím naším kostelem pod farou, tam byly takové schody a často tam sedívali mladí, někdy tam něco popírali, pokuřovali, nezřídka tam po nich zůstal nějaký nepořádek, ne možná až tak hrozný. Podobné u nás. Prosím? To je podobné u nás. No. A někdy jsem měl tak chuť jako jim něco říct a prostě je vyhnat třeba. A potom jednou jsem se nad tím tak zamýšlel a přemýšlel jsem, proč se tak chovají? Proč jsou takové? A přemýšlel jsem taky, jak by se Pán Ježíš k ním, jaký postoj by k ním zaujal. A uvědomil jsem si, že oni možná nemají, že možná je to odpověď, že jejich rodiče se k ním nechovají přátelsky, nebo dospělí vůbec, že je mají vlastně jakoby, jako nepřátelé.
A jsem si říkal, no a ty budeš další nepřítel, protože se k něm budeš chovat nepřátelsky. A nebo mi to došlo a já se k ním budu chovat jako přítel. A říkal jsem si, jak dostanu kdysi nějaké tam nějaké sladkosti, tak já tam půjdu mezi ně a podělím se. A ani vám nevím, jestli se mi to kdy podařilo. Ale změnil jsem svůj postoj. Představte si, jaký se stal zázrak. Po nedlouhém čase já jsem najednou zjistil, že já jedu autem a děcka na mě mávají, že jdu do školy učit náboženství a mě pozdraví, že ti mladí tam sedí možná na jiném místě a já jdu okolo a oni na mě zamávají nebo kývnou, pozdraví. Já říkám, pane Ježíši, to není možné. Co se stalo? Vždyť já jsem nic neudělal. Fyzicky jsem nic neudělal. A najednou se změnilo, jel jsem autem a teď tam zamávala na mě jedna, která už dlouho nebyla v kostele, jak mi říkáme, chodila tam dokonce zpívat a dlouho, a ona na mě zamávala. Tak, ona mě mávala, není možné. Já jsem najednou zjistil, že pán udělal velký zázrak. Já jsem jenom změnil svoje myšlení. No všechno bylo jiné. Opravdu jsem byl z toho v šoku a do dneška jsem a beru to jako takové, jsem velmi vděčný Pánu Bohu za ten dar, že jak si řekl bych opravdu trvalý dar toho, že mohu vnímat druhé jako přátele. I když možná někdy to je těžší a náročnější, ale všimám si, že jiní mají s tím problém, když někdo něco udělá špatně. Pro mě to třeba není lehké, vůbec to není jednoduché, ale vždycky mi Pán dá, že si uchovám ten postoj přátelství. Že si řeknu, ano, mi se nelíbí to, co děláš, ale Pán Bůh tě miluje. A tak a Ježíš na to zemřel na kříži. Tak to mi pomůže uchovat si takový dobrý vztah k těm lidem. A myslím si, že v tom jsem objevil taky ten smysl toho obrácení a té změny, že najednou i ten můj život je s Bohem, ale je s Bohem jinak. Vidím jeho přítomnost ve svém životě, ale ne jako výsledek nějakého svého osobního úsilí, ale jako Boží obdarování, jako milost. A to je to, co nám Pán chce vrátit. To, co jsme ztratili v ráji. Adam a Eva chtěli získat všechno. Chtěli to získat vlastní moci, vlastním rozhodnutím. Oni si neuvědomili, že Bůh jim chce všechno darovat. A to je to, k čemu mě dovedlo tady to všechno uvažování a ten smysl toho pokání a obrácení. Otevřít se k tomu, co Bůh chce darovat ze své lásky. Že tedy nemusím usilovat o něco vlastní moci a vlastními silami uchvátit to a potom se v tom utopit, ale že to všechno můžu dostat jako dar
a vnímat za tím vším Boží lásku. A to je vlastně Ježíš na Golgotě, kdy umírá a zjevuje nám tu největší Boží lásku a v ní se nám také vydává. A myslím, že tím bych asi končil. Amen. Takže opět budeme mít modlitevní chvilku, kterou bratr Jan uzavře.